Tak to je náš Benny. První svačina nebo Svačina doma. Jo. Benny, to je dobrota, co? Benny. Můžu teď umyslet. Ty máš teda hlad. Já ti povím. Narcisko. To je dobrotka, že jo? Je to dobrotka? Ty mláskaš, jak starý chlap. Bradu urousanou. No jo, to se nedá nic dělat, že Benny? To se nedá nic dělat. A že na ně svítíš tomu. Když se kací les, lítají všichni, že Bennyku? Vůbec nevadí. Já, ty máš tu bradu. Ty jsi exot. Benny. Pořádně se na večeře, že jo, Benny? Já, teď ti to spadlo. Pořádně se na večeře a potom dady. Je, Bennyku. A jsou dobroty. Je jo? Má po všem? Ale já si myslím, že to nemusí stačit, ne? Stačí. No tam se čura, tam. Hledá, viď? Už nemáš hamy. On se nemůže přejít. Je malinká, já si myslím, že nemusí stačit. Bohatě. Nepsi nemají klapku, víš? Dobrota? No, určitej. Měla nojit ponožky. Po celodenním. Po celodenní kůře. Tak, a šel pryč. Komerec. Ahoj, je tam. Kuk. Nedeš. Nedeš. Nedeš, kamo. Anička tam je, že? No, kusni do zadku. Kusni do zadku, no. Jážiši, ucho ještě svědí. To je masakr. Dobrý?